Chtěl jsem říct, kdybyste náhodou nerozuměli, takže vám to dovysvětlí náš dnešní první host, protože náš první host je Slovák, pozor, Slovák, žijící na Slovensku. Vám jistě dobře známý humorista, moderátor Milan Markovič. Ahoj. Ahoj. Já vím, že třeba u nás v Česku, Milane, to tak je, že ty děti třeba některým slovenským výrazům nerozumí, ale nevím, jestli je to taky na Slovensku. Jak jsou u vás děti s tou češtinou? To je lepší. U nás v podstatě si myslím, nic nezmenilo, Karol. Fakt. To já nevím, co tu robíte s těmi lidmi, ale tuto reformujete závratnou rychlostí. Já například jsem nedávno byl v hotelu, nebo chodím, tak to občas, a zapnem televízor a tam na obrazovce Kroner dabovaný do češtiny. No tak, tak to nezvládneme. No. Já to taky nechápu, no. Jako, to by se mělo nechat. Ne, já nehovorím, že za to můžeš, ale mal by si s tím něče robit. Ano. No, ale já jsem říkal, že aspoň já mám takovej ten dojem, že jak si ty vztahy, a sám jsem ten, který tuhle myšlenku tady i veřejně říká, že ty vztahy těch Čechů a Slováků jsou možná jako teďka lepší, než byly před tím rozdělením. Ale trošičku odbočím, nevím, jak sledujete, nebo jak ty sleduješ dění, jako politický, řekl bych, že asi jo. A nedávno si náš odcházející prezident a váš zůstávající prezident vyměnili nějaký nejvyšší státní vyznamenání, ale já jsem se nedověděl, za co oni si to dali. Na Slovensku se to ví, za co oni si dali tyhle medaile? Ví, ale to se tu nedá povedat. Já len doufám, že jako se tak hovorí, že se občas že uděluje, ale někdy se hovorí, že se jenom propůjčují, tak doufám, že je to na chvíl. Ne, to by se řeklo. Oni si dali si navzájem. No, teda dali si navzájem. No. To zas budou řeči. Dali si navzájem prostě jako stejně vysoký prej slovenský, už ani nevím, jak jsem... To nejvyšší, ano. Prej vyšší už není, jo? No je, ale to už by museli být snad sovětské, alebo já nevím. Ano, mimochodem, my teďka spolu sedíme v divadle Semafor a divadlo Semafor, i když tenkrát ještě na úplně jiném místě, vlastně dalo by se říct, že v tom divadle se odstartovala tvoje velká popularita tady v českých zemích, které pamatuješ, jak na to vzpomínáš na ty časy? Já si to pamatuju, jak jsi přišel vždycky na jeviště s Igritkou. To nebylo nič rozumnější, vlastně nebylo nič v tom zákulisí, ano. No tak jsem zobral tu Igritku, to je to bežná batožina lidí, kteří sem tam jdu do města a doufají, že nakoupí. A vtedy to tak bylo. Teď už nakoupíte, jaké nechcete. Promiň, batožina je zavazadlo. Kdybyste nerozuměli nějaký slovo, rád vám přeložím. No to vtedy, že to jsem se na ulici nemohl ukázat, ne že by, nevím, co hodnotili, ale furt se pýtali, kde máte igelitku. Že jo, ano. No a tak jsem to potom vymyslel, že to jsem si myslel, že bude větší honorár tak kvůli tomu. A dokonce z jistého podniku českého, kde to vyrábají, mi poslali 100 kusů. To jsem ani nestačil použít. Ale jak jsem si vzpomněl na ty tvoje začátky, myslím český, ty jsi určitě v té době už na Slovensku byl poměrně známý, ale jak si u českého publika tě objevily ty večírky, ale vím, že jsi pak dělal, a nevím, jestli děláš ještě doteďka, takzvanou politickou satiru. Dokonce, a to mi řekni, protože nevím podrobnosti, snad kvůli něčemu, ty jsi si velmi často dělal tedy legraci s Vladimírem Mečera, a on tě snad nějak popohnal kvůli něčemu k soudu, že jo? Ale to bylo. Ale já nevím kvůli čemu a jako co? Že jim znižujem referencie. Referencie? Preference, to je rozdíl. Preference. Já už chtěl překládat, víš? Preference, ano. Jedno písmenko se stát nebudeme z toho. Že jim znižujem preferencie, čo teda bol dosť veľký gól. Ja som bol nejak asi 3 alebo 4 krát kvôli takýmto veciam pri súde. A nejak čest... Doteraz som neodsúdený, človeče. No, lebo oni stále proste chceli nejako, aby sme s tým prestali a tak. A naopak, nám sa podarilo, že on už nie je. My sme tu stále. Áno. No a děláš ešte politickou satiru, nebo už jenom satiru? Už len humor. Už jenom humor.
A to jako já proč? Já nevím, či na to tak o televizi a kejkoľvek slovenské sa tu radšej zmeňovať nebudem. Tam sme sa vzácne dohodli, že jeden od druhého nemáme záujem. No a... Dobře, když, Milene, když televize jde, čemu se teda věnuješ? Jako určitě vystupuješ pořád, ale to víš, všecko sem k nám jako nedolehne. Co? A to je zaujímavé, protože já jsem většinou v České republice. Ale ne velmi v těch médiách, sem, tam se stane. Někdy dokonce jako herec v divadle, omylom dokonce nedávno o filme. Nejak. Ale väčšinou pracujem s niektorými agentúrami tu a pripravujeme programy buď ako dramaturg, alebo ako režíne a ako interpret, také firemné večierky a takéto záležitosti. A nejakú stálou scénu nemáš ako v Bratislavie třeba, nebo nechystáš nieco? Ďakujem ti za otázku, čakal som ju. 43 rokov to nebolo v Bratislave, ani na Slovensku. A teraz v máji otvoríme kabaret. Kabaret? To bude tvůj kabaret? Jako? No môj, tak to je skupinka verných, pravoverných, by som povedal. 4 a 5 ľudia sme. Humoristi? No taky, no ne, aj normálni sú tam. No a vďaka hlavne ním a ešte ľuďom, ktorí nám to umožnili prakticky v centre mesta, ano. Začneme. Mali by sme teda začať, dúfam, že sa tak stane, lebo to vieš, náhoda je všelijaká. Od kdy mája, začínate v máji? Každú stredu. Kvietnu začína. My to radšej voláme máj, lebo už nekvitne veľmi. Tam nič. Každú stredu by to tam malo byť. A klasický, klasický kabaret. Pri stolíkoch s lampičkami. Žiadna bína a žiadne hľadiska. To všetko splínuté dohromady. Ano. No uvidíme. Ale ja napríklad vím, že ty si myslím vystudovaný pedagog, učitel, a, že jo? Ale nevím už, jestli jsi vůbec někdy učil. Ano. Učil jsi? Niekoľko zdeformovaných generácií vyšli spod mojej. Prosím, jak dlouho jsi? Učil jsem asi 3 školské roky. No tak to, ten, každý začátek byl ťažký, takže to ľahké jsem si ani neskúšil. A co, jaký předměty? Slovenčina, ruština a hudobná výchova. Takovýhle rozptyl jsi měl. Obrovský. A že ty jsi... I hudební výchovu si učil? Dokonce já se pamätám, že vtedy boli už v tých 60. rokoch, minulé storočie, pochopíte, v učebnici hudobnej výchovy boli pesničky Šlitra Suchého. Jo. To, no tak vtedy aj, už odtedy, už tedy bolo slávne to divadlo, ale že to bolo, že už vtedy som ich učil hlavne také. Ja ani neviem, že rozumíš hudbie, čili pod tým víc sem překvapenej, co pak ty umíš na nejakej hudební nástroj. Viem, ale nie som nepovedal, že rozumiem hudbie, že som to učil. A jako proč jsi jako u toho nezůstal? Už to tě to divadlo lákalo už tenkrát, že jsi, jak jsi toho brzy nechal? Já jsem potom išel, já jsem byl redaktorem učitelských novín, asi, já nevím, kolko, pozri si to na mojom webe potom, asi 6-7 rokov jsem tam byl, no a až potom jsem išel, v rozhlase jsem zakotvil v redakcii zábavných žánrov a potom už jako... na volnú nohu a toto divadlo a také tie Radošinské nájemné divadlo. Ano, to jasný. Dobře, a říkal jsi, že tady vystupuješ i tady u nás po Česku. Já si pamatuju, že jsem tě velmi, jak jsi s oblibou pozoroval, jak ty pracuješ s publikem. Máš ty nějakou svoji speciální metodu, takovou jako, jak se tomu říká, know-how? Co ty, jak ty navazuješ třeba kontakt s těma lidma, jak s nimi pracuješ? No, toto nepoužívam, tento výraz, pretože to už mám, Milan Lasice upozornil, že pozor na to, náhodou nepovieš know-how a povieš how no. To je nebezpečné. Ja rád spolupracujem s divákmi. Vzniklo to asi tak, že tu som si to nevšimol, ty si už ich vychoval, čož, ale keď niekto prichádzal dosť dlho po začiatku predstavenia, treba. A ono sa to potom ustálilo, ľudia si odvykli, bo vedeli, ten blázon ma hneď zneužije, použije. On, samozrejme som si s ním zahral,
A kde ste boli tak dlho, už sa hovorilo, že neprídete a tak a čo. A pozrite, tu je miesto, tam, no proste to, čo človeku napadne. A ľudia sú radi. A, no, potom existuje ešte jedno riziko. Stalo sa, to sa nestáva často, ale už sa mi to stalo. Že si vyberieš jedného človeka a ten na to čaká celý život. Že ho oslovíš takhle z jevište. Áno, a on vybehne, na javisko sa nemôže zbaviť. To sa stalo, jo? To sa stalo. Ja sa pamätám. V Košiciach, ktoré tam sídlo Filharmónie, divadlo pod kupolou, tam, ja už neviem ani o nejakých receptoch sme sa snáď bavili, alebo čo to bol dosť známy poloimprovizovaný program, nevyzúvajte sa, prosím. A oslovil som dámu, nemala ani 40 snáď, behla a začala, to bolo v nejakých 70-80 rokov, začal mať aj jemne narážky na také protištátne témy, to vtedy bolo veľmi, veľmi háklivé. Vtedy, ja to poviem naplno, vtedy obezenstvo dokáže byť svinia. Nepomôže ti, že? Vtedy na každom z nich, alebo skoro na každom z nich vidíš, že aha, machiar, no teraz sa iné je, keď napríklad to tiež si nemohol nezažiť, lebo na Slovensku si asi vystupoval, keď sa ozve opilec zozadu. Tam publikum väčšinou pomôže, lebo ten otravuje. Máš pravdu, občas taky jako na Slovensku vystupuju a byl jsem upozorněný, že se to může stát. Ještě se mi to nikdy nestalo, ale jsem připravený. Jednu slovenskou větu jsem se naučil pro tenhle ten případ. A to? Choď do ryti. Riskuješ, že pribehne a vykoná. No, Milane, ale teďka nevím, jestli to je jenom nějaký informační šum, ale teďka jako z poslední doby, a možná, že jsi to tak jako tady ťuknul a já jsem to moc nepochopil, i v nějakém filmu teďka si čerstva si zahrál? Režisér Pavel Goebel, velmi sympatický a úspěšný režisér, ma pozval do filmu, to bude tiež v máji, premiéra v Prahe, Kovář z Podlesí. To je fakticky... Kovář? Kovář z Podlesí. Čili to je český film. Ano, český film. Slovensky by se to jmenovalo. Kováč z Podlesia. Ano. Ale nebudú titulky, myslím si. A ten túto hlavnú postavu do Kováře tam hrá Bolek Polívka, ale nie je zvláštne. Ja som tam jediný predstaviteľ aristokracie, pretože tam hrám správcu knížecího majetku. Ano. Tak jediný som tam nezablatený a čistý. Ten Polívka špína vy od začiatku. Ďakujem za návštevu. Milan Markovič. No, předpokládám, že pojišťovna to plně. No, samozřejmě, že ne. Počkejte. Ne, tak pojišťovna platí nějaký standard, jako všechno ve zdravotnictví. Ale já si myslím, že to je fér. Co je podle pojišťovny standard? Jako... 10 centimetrů. Když vy máte nad standard... To zase chci bejt fér k tý pojišťovně, že opravdu standard český, nevím jak na Slovensku, ale český pojišťovny stačí na velmi dobrou běžnou chůzi. Jo. Ale to, co je sportovní, a tak by to asi mělo bejt, si ten pacient nebo ten sportovec musí připlatit. Ano. A ty protézy pak jsou drahý, pak jsou třeba 200 tisíc. Kolik? 200 tisíc. 200 tisíc jedna noha. Znáte se s ním, s tím historiusem? Ne, my jsme se viděli samozřejmě na té olympiádě v jídelně a v těchto prostorech se tam potkáme, ale neznáme se. Ano. A vy máte taky takovou jednu pérovací, jako já? Mám. Máte? A já si skoro myslím, jestli ono to není lepší než zdravá noha. Víte co, jakože... Ale paradoxně jo, já jsem... já mám strašnou teda... Že on letí prostě, se odrazí, prostě... Že jo? Větší odraz. To je radost běžet s takovou věcí. Že jo? ...vné divadelní společnosti, která se jmenuje Háta. Paní Olga Želenská. Dobrý večer.
Ano. Třídě, no. 6 let mi bylo a pak jsem hrozně to hrála, on to hrál dlouho. A pak mi tu roli vzali, protože mi narostly prsa. Já jsem byla tak nešťastná. Strašně. První třídě. No ne. Ale brzo. Jste byla nešťastná, jenom, že nemůžete hrát v tom Kmochovi. No, když spolu tu Ivanku Andrlovou, že jo, my jsme jako velký přítelkyně, bydlíme spolu na hotelu a já jsem, když se bavíme o těch prsou, tak jsme takhle spali, já jsem se ráno zbudila. Říkám, na hotelu? Říká, na hotelu ráno a říkám Ivaně, Ivano, mě tak strašně bolej prsa, Ivana. No, když jsi na něm noci šlápla. Ani představit si to neumím. Hráváte 20krát měsíčně. Hodně, no. Hlejte se, to je poměrně teda dost, jste furt z domova. Přátelé, pro dnešek je to samozřejmě všechno. Já vám děkuji za pozornost a jenom upozorňuji, přesně za týden jsme tady opět. Naschledanou. Tak já jsem tady doma, tak takhle paní Olga první. Děkujeme.